12 hodin. Už žádný kafe. Už nemám vůbec hlad. Ani mě nerozčiluje, že jsem prošvihla večeři s Joyce a Sifu. Sifu jsem neviděla asi půl roku. No, život u FBI má i dobré stránky. Tohle je například jedna z nich. Vážně nestěžuju si. Že by policejní dezertér? Jo, to je. Nebo se obchodník se zbraněmi vrací z černýho trhu.